Zámek Tůmlov na Prostějovsku rozezní koncertní pásmo věnované elitě místní i evropské okrajové hudby. Návštěvníci se tak mohou těšit na výběr mimořádných umělců ze současné experimentální, elektronické a obecně nekonvenční hudby. Akce s názvem Hradby jednoty osídlí zámek 13. a 14. září. Festival navazuje na audiovizuální festival Hradby samoty, který již 13 let putuje po památkách na Slovensku i v Česku, a na putovní sérii kolektivu Jednota, která loni vyvrcholila oceňovanou edicí v Neratovském kostele.